Přeju vám krásný den, hostem Lucie Výborné, to jsem já, je dneska, já si nebyla jistá úplně, ale podívala jsem se, je dneska zpěvačka, herečka Barbora Poláková. Dobré ráno. Dobrý den. Co bych udělala pro to, abych vás nerozesmála? Ale takhle z kraje. Ale vy to znáte, ten pocit, ne, se ráno podívám, jsem to já, nejsem to já, kdo to je, já to tak vnímám, protože o tom taky je ta vaše deska. Nebo já tam prostě slyším nějaké ty věci, pochybnosti, které všichni máme. Je to tak. Nevím, jak víc to mám rozvést. I když já většinou ty rána mívám takový hektický, že nestihnu se do toho zrcadla ani podívat. Mm-hmm. Spíš řeším, jak je počasí, co oblíknout holčičkám, jestli už mají zabalenou svačinku, nebo nemají, jestli má zabalené Roňa pletení, protože ve škole teď pletou, tak teď ještě po cestě do školy jsme zkontrolovali všechny řady. Vy umíte plést? No, teď jsem musela se znovu se naučit. Nebo jako pamatuju si to, že mě mamka učila někdy prostě zdávna. Občas jsem měla takový vlny, že jsem strašně si chtěla něco uplíst. A teď, když Roňa začala plést ve škole, tak už to umím. No, tak jako úplně to základní. No. Já umím jenom řetízek, dal jsem si. Ale jsem se nedostala. Je to skvělý. Je to strašně... je v tom pohybu je hrozně moc klidu. Je to strašně, jenom pro ten klid bych chtěla si uplést teď svetr. Teď jsem se vás chtěla zeptat, jak to jde dohromady s vaší neposednou povahou. Já to tak vnímám, že jste hodně kinetický typ. Právě se to krásně vyrovnává. Je to takový stišení, sklidnění, dech. Já bych to zahodila do rošti a utekla bych. Ne, je to fakt super. Úplně jsem si říkala, že bych chtěla. Oni budou plést pořád, si myslím. Takže v každý třídě furt to budou zdokonalovat, takže... My se budeme věnovat novému albu On Off, ale ještě než to začne, tak bych se chtěla zeptat na jinou věc. Vy jste někde říkala, že dolaďujete, to bylo někdy nějaké interview v dubnu, že dolaďujete zpěvy, že za chvíli to album vyjde a tak dále, ale že jste zkoušela s Rostou Novákem v Azylu. A teď jsem si říkala, co to je za představení, o kterém nic nevím. Fakt? To se jmenovalo Horáček Gen XYZ. Jo, to je tohleto. No, právě, že to jenom, asi jsem já to tenkrát v tom rozhovoru špatně řekla, co to konkrétně je. Já už vás viděla někde na trampolíně, nebo tak, ne? No, možná se pak v pauze podíváme na fotky. Byla jsem zavěšena bez jištění pár metrů nad zemí, kamarádi. My vlastně vždycky, když se na to někdo byl podívat, tak říkal, že to bylo už jako přes čáru, že se báli. Hmm. Tak to, ale bylo to moc hezký. Vy si slova k těm písním píšete sama. Co texty Michala Horáčka? To bylo tak. Já jsem právě proto přemýšlela nad tím, jestli vlastně mám vůbec odvahu do toho projektu vstoupit. To bylo tak, že my jsme si vzali asi 5 nebo 6 textů s Davidem a udělali jsme z těch textů vlastně svoji píseň na svoji hudbu. Takže vznikla úplně a takhle postupovali všichni ti interpreti, nebo většina z těch interpretů to takhle měla, že si vlastně vytvořili svoji vlastní písničku. Které Horáčkovy texty jsou vám tak blízké? Já jsem tenkrát přečetla jich, nebo tenkrát prostě před těma 5 měsícema, se snažila přečíst všechny. Jako bylo to opravdu hrozně moc textů a snažila jsem se strašně moc zapomenout na ty melodie, které máme všichni úplně vrytý do paměti, nebo já prostě si pamatuju v penzionu Svět naši poslouchali, když celý moje dětství, takže to vůbec nejde oddělit, ale snažila jsem se i ty texty, které jsem právě neznala zhudebněný a jenom jsem pozorovala, co se mnou zarezonuje teď, v téhle době, v době taky, kde já se nacházím v mém životě. A v Poslední noc byla hlavní písnička, hlavní text, ze kterého jsme vyšli. To jsem asi ani nevěděla. Ale bylo to na té desce, vlastně, když jsem prožila ty texty všechny. Nebo takhle, že jsem nevěděla genezi toho, jak vznikal ten text. A potom ještě tam je prostě další 4 texty, který jsem k tomu vybrala. A máte to někdy taky tak, že čtete nějakou poezii nebo nějaké texty jiných písničkářů a říkáte si, že to je tak skvělý, proč jsem to nenapsala já?
Ani ne, proč jsem to nenapsala já, to nějak nemývám, spíš, no, jo, určitě, čtu si to a baví mě to, ale tohle nemám, já jim to přeju, že to napsali oni, to je dobrý. Tak si teď pustíme něco, co napsala Bára Poláková, sousedů v Trávníku před námi, a můj host ve studiu, ptát se můžete na adrese dotazy@rozhlas.cz. Líbí se mi, že na albu je ve dvou verzích Sousedů v Trávník. Je tam rychlejší verze, která je taková veselá, jak jsme ji teď slyšeli, a ta druhá, pomalejší, mi přijde taková jak příjemně zadumčivá, když bych to tak nazvala, jak já to vnímám. Kdo rozhodl o tom, že si to vlastně dáte dvakrát a je to trochu jiná písnička? Byla jsem to já. David na mě nevěřícně hleděl, pokaždý, když jsem o tom mluvila. David Hlaváč. No. David vlastně, myslím, do poslední chvíle si nemyslel, že to myslím vážně. Teda to jsem, to byla věta. Myslím si, že David Hlaváč si myslel, že to nemyslím vážně. No, nic. Pro mě to bylo strašně zajímavý vůbec celkově pozorovat ten celý proces vzniku Sousedova Trávníku, protože na začátku bylo, myslím, že já jsem napsala první sloku za začátkem refrénu, jenom Sousedův Trávník bude vždycky zelenější, a s tím jsem přišla za Davidem. Vzali jsme kytaru, začali jsme hrát a strašně jsme se u toho bavili, protože dřevo z jeho lesa bude dřevěnější, vzniklo tak, že jsem si myslela, že už to tam dál nebude. Že jsem vlastně to jen tak zaspívala a říkala jsem, a nebo jsme v tom všichni stejně namočení, zase jsme se smáli, a i když Jirka solí stejnou solí, zase jsme se začali smát. A ještě jsem říkala, hele, to ještě budu muset přetextovat, nebo musíme to změnit, protože v podstatě v tom refrénu říkáme furt dokola to samý, ať je to jako trochu jiný. Mm-hmm. No a pak, pardon. No a pak jste přišla teda, jo, a řekla, no a jste, potom, a teď to bude pomalu. Ne, potom byla fáze, kdy přišli kluci z kapely, začali to hrát všichni dohromady a vznikla vlastně úplně taková mezifázička, která je i nahraná. Já jsem to furt poslouchala, říkala jsem si, doprčic, to není ono, takhle to není. Takže jsem přišla za den a řekla jsem, Naviden, to není ono, musíme začít úplně znova. Začali jsme znova a vznikla tahle pomalá verze, kterou já jsem strašně jsem se jí nemohla pořád jako by nabažit nebo doposlouchat, jako že jsem jí, já hodně vždycky ty písničky poslouchám v autě, že David mi to vyjede. 20krát pořád dokola. No a přemýšlím nad nima, poslouchám ten zvuk, přemýšlím, co tam ještě dál slyším, co by tam mělo být, nemělo být a tak. A měli jsme jiný referent, takhle to ještě bylo, jakože, teda respektive, text byl furt stejný, ale byl prostě jiný hudebně. A přišla jsem nějak s Davidem zase a zase David měl takovou jako správnou rozhořčenou náladu, ale takovou tu dobrou, že říkal, sakra, teď jsme přece to psali úplně s něčím jiným, s tou kytarou, teď jak jsme tam seděli, to prostě musí být trochu drzý, to musí mít trošku odpal. A vrátili jsme se zpátky k té úplně první. Takže tohle to je to, co jsme původně vymysleli, jenom mezi tím vznikly další dvě verze, přičemž vy znáte ještě tu jednu. Já tam mám trošku pochybnost, protože tělo Rihany si umím představit, tam zpíváte, chci mít tělo Rihany a hlavu Harryho Stylese. Přiznám se, za chvíli ho budeme hrát. Juhu! A já nevím, kdo to je. Ne. Ta hlava je tak pěkná, nebo je tak potentní, nebo co tam? Ne, jako... já jsem to, takhle, jednak se to pěkně rýmovalo, to je důležitý říct. Takže nic. Ale ne, ale u Harryho Stylese to má jakoby svoje opodstatnění. U té Rihany je to tak, že vlastně mě to jako nějak, nebo nevím, koho z nás to napadlo, a strašně jsme se nasmáli. Myslím si, že vlastně to tělo není zas tak jako závidění hodný, že prostě máme všichni krásný těla, tak jak jsme se narodili, ale že to je jenom jako obraz toho chtění. Ale u toho Harryho, já jsem ho objevila před rokem na základě té poslední desky a začala jsem tu desku strašně moc poslouchat. Fakt takový to, jak ji doposloucháte a potřebujete ji slyšet znovu. Protože je tak dobrá, nebo protože to pitváte? Protože, ne, protože je tak dobrá. Pro mě je fakt tak dobrá. A teď jsem se o tom bavila s mým tátou, který je prostě úplně jako poslouchá spíš jazzový věci, nebo takový jako rockovější jazzový. A hraje prostě od mýho dětství na kytaru, každý den cvičí a jako úplně absolutně myslím, že Harry Styles není jeho žánr, který by poslouchal, ale on je teďko na chalupě a tam je gramofon a tam zůstala deska Harryho Stylese a on si to poslouchal a říkal, že normálně
to jede teď pořád dokola a sice proto, protože z toho cítí strašně moc radosti. A to bylo přesně to, čím on to přesně definoval. A já jsem si to uvědomila, jo, to je vlastně ono, že on jako, on dokáže vám předat tu emoci té radosti, toho naplnění a toho štěstí skrz tu muziku a to je úplně nejvíc. To musíte. S Barborou Polákovou jsme si poslechli hlavu Harryho Stylese, která je radostná a veselá. Teď jsem to pochopila trošičku, pak se ještě podívám, jak ten pán vypadá. Hezky, hezky, samozřejmě. A vrátíme se k nové desce, ale já se budu teď schválně držet v té veselější rovině, protože před půl si pustíme písničku Dese, což je taková veselá rozpustilá nahrávka, ke které patří neuvěřitelné video. A já si říkám, Honzu Cinu a Marka Adamčíka jste si vybrala, protože dobře zpívají nebo protože vám to zahrajou? Já jsem měla sen, kdysi dávno, my jsme totiž měli spolu, my jsme šli spolu do jednoho projektu, který se nakonec nezrealizoval a šli jsme v této trojičce do toho to vymýšlet. A zjistili jsme, jednak se známe dlouho a jsme kamarádi, ale taky jsme zjistili, jak to jde tak jako snadno, nebo jak se prostě u toho bavíme a jak jsme v té radosti taky. Takže už to, že tam jako by kluci to prvotně naspívali, takže to, že tam hrajou, je už úplně jasný, když si to naspívali. No a to, že to bude celé kolotoče Houpačky Matějská. To vymyslel Tomáš Hodan, který dělal režii, Ondra Zima, producent, tak tady ta Baset kameru, což je prostě... Jan Baset Střítežský. Ano, on tady nedávno seděl, jo. Nepustil mě ke slovu. Ne, no, to se vlastně nedivím. Takže tady ta bomba partička za to může. Když jste napsala desce, mě by zajímalo, jak to vlastně funguje. Na té první desce, na té první písničce jsme se o tom bavili, ale s Davidem Hlaváčem to funguje tak, že vy přinesete ten text a on už na to rovnou hraje, nebo vy přinesete ten text a říkáte, no tohle by mělo být takový jako zádumčivější klavír, tam slyším, nebo jak to děláte? Každá písnička si to řekne úplně jinak. Je to, některé písničky vznikají tak, že dlouho mluvíme, třeba s Davidem, a tak vzniklo IO. Pardon, že takhle skáču, ale tam je píseň o naší přežranosti. Ano, já jsem přežranosti. Pokřtila, jako... Já tomu říkám zpovykanost. Ano. Vy tomu říkáte přežranost, to je super. Tak ta je taky právě s Márou Zonzikem a ta vznikla třeba tak, že jsme si dlouho o tom tématu povídali, o tom, co nás štve, o tom, jak to cítíme, o tom, co vidíme a co vnímáme a začali jsme všichni tři psát, jako Marek, já a David. A každý z nás to téma vzal z jiného úhlu a pak jsme si to předčítali a pak jsme se rozhodli jít jednou cestou a pak už dál vlastně si Mára složil svůj text a my jsme s Davidem dodělali zbytek té písničky. U Dese tak je to tak, že Mára normálně to, co zpívá, tak si vymyslel, to si složil. Honzik taky určitě prostě jakoby celkově, myslím, že Dese začínalo tak, že my s Davidem jsme z nějakého taky jako blbnutí složili ten úplný začátek. A tak já jsem si myslela, že to neprojde, že to je už moc daleko, že nejlepší bylo teď někde vyšlo, jako, že to je píseň jako... o tom, jak jde parta kamarádů ven. No já jsem se vás fakt chtěla zeptat, o čem to je, já jsem si totiž nejdřív pustila tu desku, pak jsem se podívala na klip, takže já jsem poslouchala tu věc a říkám, vůbec nevím, o čem to je, ale je to hrozně veselý. To je skvělý, no ale fakt... jako tam není žádná hloubka, hloubka je v tom, že vlastně se nic neděje, jo, že se jenom jde ven. S Márou Polákovou Harry Stylesovi vlastní malbu On Off, která teď vyšlo a je velmi aktuální. A teď já bych ráda v té druhé části našeho rozhovoru přeplula k těm textům, které jsou podle mě hluboké a kde normálně slyším věty z terapii. Je to možný? No, je to možný. Ale který konkrétně? No, pojďme něco otevřít. Dobře, tak pojďme. Pojďme se do něčeho dostat hlouběji. Tak já nevím, třeba písnička Nech bejt. Mm-hmm. Každý to vidí jinak. Mm-hmm. Všichni uklidníme. Jo, to je Nech bejt je pro nás oslava odpočinku. Pro nás s Davidem, vyloženě takhle o tom mluvíme na koncertech. Je to o tom, když člověk má pocit, že něco hodně dře, tak to má raději pustit, než přidat
jak to je, když nemůžeš být všude když první, nemůžeš, když to dobře, tak zdrhni. Když nemůžeš, tak odpočívej. Tak je to určitě to je odraz toho tlaku, který jsem buď to já cítila, nebo cítím, tak jako by všeobecně na výkon nás všech. Tak je to... Kámoš mi psal, teď jsem si vzpomněla, kamarád mi psal asi 4 dny po tom, co ta deska vyšla, že poslouchá pořád jenom Nech bejt do kolečka a že to je super. Že to trochu ničí morálku v jeho práci, ale že to je skvělý, že mu to dává pocit, že fakt nic nemusí. No a máte to jednou provždy vyřešené tím, že jste napsala tuhle písničku a víte, kdy si to máte opakovat? A nebo to je taková rovnováha, která... Protože ten svět tlačí velmi na ten výkon, že? A na to, co všechno musíte. Myslím, že spíš jsem, jak stárnu, tak jsem si víc uvědomila, že když, že nic nejde urvat. Že a to, co urveme, tak z toho stejně nemáme radost. Ať je to cokoliv, ať je to práce, ať je to vztah, ať je to, nevím, ať jsou prostě různý situace v našem životě. Tak když to je urvaný, tak je to prostě jenom urvaný. Když to je jako po másle, tak z toho teprve pak může mít člověk opravdovou radost. Líbí se mi i píseň Laskavost. A když jsem ji poslouchala opakovaně, tak jsem se nemohla zbavit dojmu, že to je písnička, kterou vyspíváte někomu staršímu. Někomu, kdo má v sobě vzorečky a jak vy zpíváte, je čas spálit vzorečky a přepočítat zdraví ovečky. Ani ne tak staršímu, to je spíš... Já jsem si říkala, jestli to není píseň pro maminku, babičku nebo pro někoho takového, protože já jsem to tak vnímala třeba. Ne, já myslím, že je strašně krásný vůbec to, že s něčím to píšu já a nějak... a každý jinak to poslouchá, jakoby to dochází k vám. A asociace, které vy si vytvoříte, jsou vlastně ty správný, ty jediný správný, a protože tak to zarezonuje s tím konkrétním člověkem. Takže já můžu teď vyprávět o tom, s čím jsem to psala, ale myslím si, že v tom je hudba krásná a poezie krásná, že to může v nás vyvolat emoce, které jsou jenom naše a navést nás to na nějakou cestu, kterou my v tu chvíli potřebujeme. A písnička Nezná větší ticho než bez tebe, to jste psala Pavlovi, nebo prostě to je nějaká abstrakce? Nepsala, ale to je tak 3 roky starý text. Napsala jsem to opravdu toho 13. v pátek, když Lucky měli svátek. A psala jsem to v Londýně s kamarádkou, která tenkrát prožívala velmi těžký vztah se svým partnerem. Takže já vlastně někdy ta inspirace přijde úplně vně, prostě z nějaký situace, kterou já zavnímám. Nemusí se to dít přímo mně. Ale ještě se chci vrátit k té laskavosti. Tam je všechno je jinak, starý svět je pryč. Pro mě i pro tebe už ani nevím, kdo jako první vykop míč a je to jedno. To jsem psala na chalupě, kdy jsem tam byla poprvý sama. Jinak jsem právě psala tak různě s holčičkama a tak v klidu. Jakože jsem vždycky si napsala nějaký nápad a rychle jsem šla něco dělat jinýho. A tohle jsem poprvé zažila, že jsem jela na ty hory a tam jsem 3 dny jenom tak si přemýšlela. A tohle to je to starý svět je pryč. Je opravdu, že jsem hrozně moc přemýšlela nad tím, jak se ten dnešní svět proměnil, jak jsme už hrozně daleko od toho třeba, jakým způsobem já jsem, nebo v jakém světě já jsem vyrůstala. Myslím teď digitalizaci, myslím vlastně vůbec princip, jakým fungujeme, právě asi díky sociálním sítím, díky všem informacím, díky zahlceností, úplně brutální informací ze všech stran. Dá se to ještě zjednodušit? Jako jestli se to dá změnit? Ne. Co? Jestli ten svět se dá zjednodušit? No, myslím, že když člověk podnikne nějakou expedici, třeba... Do daleka nebo vyrazí na výlet někam do divočiny a všechno tady nechá, tak jo. A nebo když si pustí písničku Nech bejt. Dramaturgie těch písniček je podle mě skvělá a myslím si, že to je velké umění seřadit ty písničky
za sebe na desku, tak aby se někdo neroztančil anebo nerozplakal, ale tak nějak se to střídalo, jak jste to dělali? Ano, tak toto je velké téma. Já jsem se snažila dát dohromady to pořadí 4,5 hodiny. Jsem jenom poslouchala ty písničky a snažila jsem se je dát tak, protože jsem cítila, samozřejmě na Spotify si to můžete, nebo na jakýkoliv digitální platformě si to tam můžete navolit, jak chcete. Ale taky vyšly LPčka, nebo vychází teďkon vinily, vychází CDčka, vychází kazety. A tam si to už nepřehodíte, to pořadí. Takže jsme nad tím strašně moc takhle přemýšleli a já po 4,5 hodinách jsem řekla teda, že pořadí bude nějak. To se odeslalo na master. Z masteru to přiletělo z Londýna v tom pořadí a pak jsme si asi 1,5 hodiny ještě volali s Honzou Muchovem a celý jsme to předělali. Do toho samozřejmě ještě David Hlaváč měl taky svoje pořadí, který tam taky zůstalo, něco zachovaný. No prostě je to fakt alchymie, je to... Já mám radost, jestli z toho máte ten pocit, že to je dobře. Ta deska je veselá, je hravá hudebně i textově. Tu hudební hravost, takové ty drobné forky, co tam slyším, to udělal Honza Muchov nebo David? Honza, ještě jsme nemluvili vůbec o Filipovi Jelínkovi, který je taky spoluproducent, je to jako Honza Muchov, David Laváč, Filip Jelínek a Filip třeba k laskavosti složil hudbu. Potom dělal zrovna třeba Nech bejt, dělal Honza, ne, písničku, taky Honza. Kluci si to rozdělili, ale zároveň potom si i říkali různý postřehy na práci toho druhýho a bylo to moc hezký mezi nima, jak fungovali. Já jsem si četla nějaké písni, nějaké komentáře na YouTube pod těmi novými písničkami, abych se tak zavnímala, jak to vnímají ti ostatní. A přečetla jsem si. Paní Báro, měl jsem vás nějak zaškatulkovanou, ale špatně. Jsem vůl, omlouvám. Říkám si, jak dlouho to trvá, než od Nafrněné a od Krávy ten posluchač vlastně dorazí, kolik alb nebo kolik písní musí člověk vydat a kolik toho musíte odžít, aby ti lidé někteří pochopili, že tohle už bylo. Jestli to je pravěk? já nevím, já vlastně nevím. Ten kontakt náš přichází na koncertech. Já se s tím můžu setkat tam, můžeme se vidět, můžeme na sebe vzájemně reagovat. A ten rozdíl přišel veliký při turné k druhý desce, kdy právě po Nafrněný, to už jsem teda říkala spoustukrát. To byla země, že jo? Jo. A první album tam právě byla Nafrněná. A říkala jsem spoustukrát a omlouvám se, jestli jste mě už slyšeli to říkat, ale na těch prvních koncertech našich byly takový zhluky pološílených žen, který byly v kotli. A já jsem se vlastně úplně pardon, v jakém věku? Asi tak ne, pojem, ne? V různých, dcery s maminkama a podobně vlastně. Zajímavé. Ale zároveň se třeba stalo, že jsem zpívala Rádu nebo Onu nebo písničky, které myslím, že nejsou zas tak jinačí od těch, který jsme vydali teď. Mhm. Hrajeme do teďka a máme je strašně rádi. A bylo třeba i možný, že se v kotli někdo otočil zády a vyřizoval si telefon, nebo si povídali a já jsem to slyšela v inýrech, protože to opravdu vůbec nezajímalo. A vlastně musím říct, a vždycky s Davidem si to právě říkáme, že je pro nás, jak to říct, aby to bylo dostatečně diplomaticky, ale že zkrátka takhle, když vyšla Země, tak těch lidí bylo míň, ale uměli texty, poslouchali, bylo to prostě úplně jiný publikum najednou. A teď je to moc hezký, protože se to všechno smíchalo dohromady. Myslím, že tam právě se vrací zpátky na trávník a do toho přišly Něhy ještě. A do toho přišly Něhy, tak tam jsou úplně, a to je teda velká nádhera, protože tam jsou zase úplně, nechci říct jiný lidi, ale ta energie, která vznikne při těch Něhách, je klidná a strašně pozorná a to jsem teda
To jsem si uvědomila, že jsem na tohle úplně zapomněla, protože jsem už dlouho nehrála v divadle, už 8 let jsem nenazkoušela žádný představení a předtím jsem hrála vlastně od 12 let, takže to bylo něco, co patřilo k mému životu úplně samozřejmě. A teď 8 let už jsem nehrála kromě toho Rosti nebo kromě toho Azylu, ale to bylo jenom 7krát a bylo to trošku víc jako koncert než divadlo nebo než činohra. A najednou my jsme právě měli první koncert s Něhama a já jsem si uvědomila, že tam je možná ta pauza, to ticho, že i to hraje, že to vytváří to napětí a že je to, že mě to strašně baví. Facky lásky jsem našla. Já odskakuju někam jinam. Já to ještě neviděla. Psali, že to bude premiéra v létě. Já vím, no a víte, že to je mystifikace. Ne, taky to nevíte. Já jsem si říkala, podívám si ještě, co ta Bára točí, aby bylo o čem mluvit. To nebude. Já se zblázním. Já teda teď opravdu strašně děkuju Vítovi Klusákovi s Michalem Strnadem, že na jakýmkoliv rozhovoru, kam teď jdu, se bavíme o filmu Facky lásky, což byla mystifikace. Byl to klip pro písničku Míši Strnada, ale Víta napadlo, že to točí jako falešný trailer. A tak se to natočilo jako falešný trailer, ale mám pocit, že to spoustu lidí natěšilo na opravdový film. Ne, je to na ČSFD, ano, tady prosím vás, romantický někdo film? Se z vás ještě těší na romantický film Facky lásky, tak nebudou. Byla to mystifikace, ale začínám příští týden točit film, který se jmenuje Prázdniny s Broučkem a ten je opravdový. To není mystifikace, bude... Prázdniny s Broučkem, to bude buď milostná zápletka nebo dětský film. Nebo obojí. Je to debut Jirky Matouška, kterýho znám z natáčení s Bohdanem Slámu z Krajiny ve stínu. Jsme se tam potkali a seznámili a je to jeho debut a hrajeme s Lukášem Příkazským rodiče, který vemou svoje děti karavanem k moři. A moc se na to těším. Doufám, že to, nebo hrozně, jako zatím na zkouškách si to hodně užíváme. Mm-hmm. No a návrat do divadla bude kdy? Já to nevím, ale mám... Já netlačím na pilu, holčičky jsou malé, že jo? No ale... právě. Já k tomu mám pořád velký respekt kvůli termínům, kvůli tomu, ani ne tak kvůli naskoušení, protože teď už chodí, budou chodit do školy obě dvě od příštího roku, ale kvůli těm termínům večer, já jsem k tomu pořád, jsem prostě taková opatrná, abych byla taky doma. Ještě jedna věc mě zajímá, kolik nevyužitých textů leží v šuplíku u Barbory Polákové? Po týhle desce hodně, nebo hodně, prostě dost. No. Mně se ještě stala věc, že se mi na půl roku rozbil počítač, který se teď najednou zázračně opravil a procitnul. Sám. A tam jsem našla, já jsem si myslela, že je rozbitý. A furt jsem mi všem říkala, já mám rozbitý počítač, já vůbec nevím. A teď jsem ho jenom opravdu nabila. Dala jsem ho do nabíječky a on se rozsvítil. Takže fakt jako strašný trapas. Ale našla jsem tam další texty, který... Já jsem ho rozsvítila až teda po tom, co už všechno bylo uzavřené, ale tam jsem našla další texty, které jsem měla připravený na desku. No a na co se můžu těšit? Budeme pořád někde mezi radostmi života a jeho hloubkou? Mám v hlavě takový projekt velký, který ještě... ke kterému taky přistupuju tak strašně opatrně, ale mám sen, že bych chtěla teď pokračovat v natáčení těch videoklipů, jak jsme začali. Chtěla bych natočit ke každý písničce klip a když se to povede a podaří se nám napsat dobrý scénář, tak to propojit i příběhem. Takže když se všechno podaří, tak by mohl vzniknout film, ale je to všechno takový strašně ještě v plenkách. Takže vy natočíte ještě 11 videoklipů a bude z toho film. No, jestli píšeme scénář, nebo začínáme psát scénář s Markem Jarkovským, se kterým jsme napsali ten Sousedův trávník a máme tak se skládaný už nápady, a protože to vlastně nechceme muzikál a nechceme dokument. Takže je to jako velmi těžký najít ten klíč, aby to byl hudební film, ale zároveň propojený jako kdyby normálně hranýma scénama. Takže zatím, jako je to můj sen, teď to tady říkám veřejně, takže si docela zadělávám, ale zvládneme. No, samozřejmě. Marku, zvládneme to. Já si myslím, že
Už je půlka hotová, protože ve chvíli, kdy tu myšlenku zhmotníte do slov, tak pak už prostě, pak už nezbývá, než přikročit k exekuci. Jo, přesně tak. Moc vám to přeju. Barbora Poláková byla dneska hostem Radiožurnálu, tak díky za to, Báro. Já moc děkuju. A ať se vám daří. Díky. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.